kapitola 0 až 15b, strana 3, cvičení 2. Přečteme si zadání. Prohlížej a napiš čísla 11 až 15. Prohlíže tuto stavbu. No a asi spočítat, z kolika krychliček se skládá. Ale já tady nevím, kolik se jich tady vzadu schovává. Podívám se na to, Matýsku, mi. Tak, čáry má rifuk ty si vemeš určitě tušku. Budeš chtět spočítat ty modré, ty vzadu. A takhle krásně se ti to rozestoupilo a už počítáš. Tady v té základní dolní řadě 10 a ještě nahoře 5, takže celkem 15. Zapíšeš, no a ta zelená, ta je jednoduchá. Takže tady dole jich je také 10. Ano. A 4 nahoře 14. Tak necháme to zapsat a vrátíme se teďkami. Čili tady máme tu stavbu, a tady nám Matýsek ukazuje, jak se ty řady rozestoupily. Takže buď si dokážu představit tady ty krychličky, které jsou tam i schované, anebo se podívám na tu rozestoupenou stavbu. Takže 10, 11, 12, 13, 14, 15 zapíši. No, a to zelené nebylo tak těžké. 10 a tady ještě 4 nahoru. 14. 10 plus 4 rovná se 14. Jdeme na další stavbu. Tak, teďka už to zkusíme sami. Já to vemu ne odpředu, ale odzadu. Od těch šedých. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže šedých v základní hře je 10, a tady jsou ještě dvě takže 10 plus 2 rovná se 12. Žluté. Stejně dlouhá řada, takže 10 a ještě jedna na vrchu. 11. Tady si to můžu zkontrolovat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano, tahle ta nikde nepoletovala. A jedna na vrchu. 11. No a ty, co ty červené? Stejně dlouhá řada, tady žádná nechybí, ty to nepoletují, takže tam je jich dole 10 a 3 na vrchu, 13. No a zkontrolujeme, ano, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Mám to správně, takže buď to dokážete a představíte si, ty kostičky, které nejsou vidět, anebo se podíváte na tu stavbu, kde se jednotlivé řady rozestoupily.